Po objízdných trasách musí jezdit řidiči, kteří nyní nemohou využívat silnici mezi Větřkovicemi a spojnicí Hradce nad Moravicí s Fulnekem. Důvodem je uzavírka, kterou si vyžádala oprava povrchu silnice. Cestáři navíc zpevňují poškozené krajnice. Opravou prošel také starý most nad místním potokem z roku 1942. Oprava silnice 3/4629 ve Větřkovice v okrese Vítkov v současné době probíhá od 17.7. až do 14.10. letošního roku. Je to za úplné uzávěry a z toho důvodu, že ta cesta je úzká, dělá se tam celková rekonstrukce vozovky, frézování, pokládka nových živic plus samozřejmě propustky. Díky tomu, že je tam úplná uzávěra, tak je objízdná trasa po silnici druhé třídy vedená. A v obci Jančí je domluven pendl, který je takový místní spoj, který vlastně tam jezdí na popud obce Jančí. Tato vozovka ano, byla po loňském měření, jak se vždycky provádíme co dva roky měření vozovek, tak byla ve špatném stavu, z tohoto důvodu byla projektová dokumentace a v rámci, jak se stavěla z evropských financování silnice druhé třídy 2/462, tak toto byla součástí objízdné trasy, kde už se vědělo, že po realizaci této silnice druhé třídy vlastně tato objízdná trasa přijde vlastně časem vyspravit. Technický stav silnice byl velmi špatný, což se vědělo mimo jiné i díky pravidelnému měření a vyhodnocování. Naše organizace co dva roky si nechává přeměřit stav vozovek, vždycky je to na základě výběrové řízení, dělá to speciální vozidlo, které jezdí po silnicích druhých a třetích tříd a vyhodnocuje na základě laserových určitých paprsků vyhodnocuje stav z dané vozovky. Je tam vlastně stupnice 1 až 5 vyhodnocování této silnice a je to stejná stupnice jako ve školním systému.